Dobré odpoledne, vážení hosté. Vítáme vás na adventním koncertě žáků Základní školy svaté Zdislavy, který zahájil náš pěvecký soubor Holoubci a hrdličky písní Vánoční otčenáš od Pavla Helana, modlitbou z pohádkového filmu Anděl Páně 2 a písničkou Jedličky z dílny autorů Svěráka a Uhlíře. Dnes jsme zapálili už třetí svíčku na adventní věnci. Podle tradice je to svíčka růžové barvy, takzvaná pastýřská, která vyjadřuje radost z toho, že se adventní období chýlí ke konci a získává tak slavnostnější ráz. Doufáme proto, že dnešní koncert přinese trochu radosti také do vašich srdcí. Do předvánoční nálady se vás pokusí vtáhnout Karolína Kvitová, která zahraje na housle méně známou koledu ve slavném městě Betlémě. Následovat jí bude Ester Hýlová se skladbičkou z klavírní školy. Přejeme vám příjemný poslech. Máme prosinec. Přišla zima a každý by uvítal bílé Vánoce. Kdyby to však náhodou nevyšlo, můžeme si aspoň poslechnout grónskou písničku od Jaromíra Nohavici. Teď nám ji zaspívají a zahrají Stanislav a Kateřina Savo. Potom přijdou Michal a Lukáš Kramolišovi a povědí nám něco o kloboukových trampotách. Thank you.
Vlastní mačka s hezkým mákem. My bychom umrzli, není zima. Si dají na nuky a eskýma. Mají se bezvadně, vyspí se moc. Půl roku trvá ta polární noc. Na jaře zbudí se a vyběhne. Kloboukovi trampoty, Jiří Žáček. Přišel klobouk do prodejny hlav. Zdvořile se smeknul na pozdrav a hned spustil. Pane prodavači, vrátím tuhle hlavu, co se pořád mračí. Takovou já nosit nebudu, protože mi dělá ostudu. Vyberte mi jinou hlavu. Do práce i pro zábavu, hlavu s párem uší, ať mi pěkně sluší, hlavu, co má vždycky dobrou náladu. Přineste mi prosím jednu ze skladu. Prodavač jen zdychl, těžké přání, takovéhle hlavy nejsou právě k mání. Poradím vám ale rád, podejte si inzerát. Značka, hledám hlavu v zachovalém stavu. Hlavu, co má nápady, ani hloupou, ani nafoukanou. Zkrátka bez vady, hlavu, která potěší. Nabízí mi přístřeší. Četli jste to? Přihlašte se hlavy, ať jste z Prahy nebo z Bratislavy. Některé písně už téměř zlidověly a zná je snad každý. Třeba ta s názvem Chtíc, aby spal. Skladatel Adam Václav Michna z Otradovic ji napsal zhruba před 370 lety a jako jedna z mála českých barokých písní byla přeložena do němčiny. A kdo by neznal koledu Štěstí, zdraví, pokoj svatý? Obě písně vám zahrají sourozenci Heriánovi. V duchu koled budeme potom pokračovat. Jelikož tři české klasické koledy, nesem vám noviny, pásly ovce Valaši a jaksi krásné nevinátko, si pro dnešní koncert připravili Jakub Boháč a Tomáš Harabiš, kteří je zahrají na kytary. Thank you.
Nyní se zaposlouchejme do textu Bruna Ferra s názvem Síla prostoty. Pojednává o věčné touze a o hledání Boha a přednese jej Dagmar Pešková. Následovat bude píseň Pavla Helana Prosím tě, buď se mnou, kterou zaspívá Anna Sochová za doprovodu pana učitele Michala Jiříka. Bruno Ferrero, Síla prostoty. Jeden člověk zašeptal, Bože, mluv se mnou. Začal zpívat slavík, ale ten člověk ho neposlouchal. Opakoval, Bože, mluv se mnou. Bylo slyšet zahřmění a ten člověk neposlouchal. Rozhlédl se kolem sebe a řekl, Bože, ukaž se mi. Na nebi zazářila hvězda, ale ten člověk ji neviděl. Začal křičet, Bože, ukaž mi zázrak, narodilo se dítě. Ale ten člověk neslyšel tep života. Začal plakat a naříkat, Bože, dotkni se mě, ať vím, že jsi se mnou. Na rameno mu lehce sedl motýl. Ten člověk ho odehnal rukou a šel dál svojí smutnou cestou, zklamaný a se srdcem plným strachu. Kde je život, tam je Bůh. Jsem s tebou.
prosím tě, buď se mnou. Jsem s tebou. Tak prosím tě, buď se mnou. Stojím u dveří. Ty už jsi tu, vidíš, jak chystám večeři. Máš nějaké podmínky nebo něco konkrétně, co bys si zdal? Chci jen, abys mě miloval. Vážně nic víc, takže mám svobodu? Ano, naprosto máš. A můžu tě i vyhodit, když budu chtít? Počítám s tím, že to časem uděláš. Já vím, ale vždycky mě to mrzí. Já tě mám rád, když se na mě drzí. Chtěl bych přeleně tu zeď. Tak leď. Chtěl bych vědět víc. Už teď. Chtěl bych ti tolik věcí říct. Já vím. Proto se ti občas sourozenci Přátkovi pocházejí z hudebně nadané rodiny. Společně zpívají a hrají na rozličné hudební nástroje. Dnes vám zahrají dvě skladby. Daltonská od Dizzyho Stratforda a píseň Šťastné a veselé od Krištofa Hanzlíka z pohádky Zimní víla. Jiří Glogár hraje na trubku a jde mu to čím dál tím lépe. Za doprovodu Terezy Sochové zahraje známou slavnostní skladbu Trumpetjun anglického skladatele Henryho Persla.
barokním naladění ještě chvíli zůstaneme, ale přeneseme se do českého prostředí. Jan Josef Božan, rodák z Frýdku, je autorem mnoha duchovních písní. Jednu z nich, Vesele zpívejme, zahrají a zaspívají Tereza Podoláková, Anna Sochová a Emma Neuwirthová. Na violončelo je doprovodí pan učitel Tomáš Socha. První část programu uzavře Kristýna Jurková s kavanitou z Mozartovy opery Figarova svatba a z písní Chtíc, aby spal za doprovodu paní učitelky Eleny Janičákové.
Ve druhé části programu je pro vás nachystán malý dětský muzikál Dárek z nebes. Jeho autoři Cornelia Carmel a Jochen Rieger jej pojali moderně a příběh o narození Ježíška zasadili do současnosti. Text muzikálu přeložila z němčiny paní učitelka Helena Obadalová. A protože je Dárek z nebes posledním číslem programu, dovolte nám, vážení hosté, abychom se s vámi rozloučili a poděkovali všem, kteří se na realizaci dnešního adventního koncertu podíleli, kdo nacvičovali jednotlivá čísla, zajišťovali technickou stránku, chystali výzdobu, pomáhali v zákulisí nebo chystali program. Velký dík patří také panu Janu Matulovi z Lubiny, jenž poskytl všem učinkujícím sponzorský dar. Děkujeme vám, že jste si udělali čas a přišli si vyslechnout pěkné melodie. Pěkný večer přeji a s vámi se loučí Eliška Salaňová a Vojtěch Loša. Thank you.
svátky jsou na samotném počátku. Anděle jsou značně rozrušeni, protože je čeká ještě spousta práce. Pěsičko, kde jsi? Poslouchej mě laskavě. Nazývej mě prosím jménem. Jasné, ale Stelino, jsi přece hvězda, ne? Jistě, přesto bych byla ráda, kdyby si mě oslovovala jménem. Jasné? Dobře, dobře, rozumím. Neboj taková přecitlivěla. Ahoj, Aničko, taky jsi dneska taková rozrušená. No, jde to. Já každou noc myslím na Vánoce. V mém břichu mě to tak divně lechtá. Tomu ještě tyhle nové bláznivé šaty, nádherná čpětivá hvězda. A když začne zpívat ještě andělský sbor. Jasně, rozumím ti. Teď ale neřečni a začni něco dělat. Právě jsi slyšela, že toho máme ještě hodně udělat. Ale nejsi aspoň trochu rozčilená. Ach, tyhle děti. Halo, Emilko, jak daleko jsi se svou prací? Ještě nejsem úplně hotová, ale hvězda už vypadá docela dobře, že? O, ta je krásná. Si nedovedeš ani představit, jak byla zašmudlaná. Ach jo, já už se snad nedočkám. Stelino, kde zase jsi? Už jdu. Thank you.
ty co, Tino? Já jsem si myslela, že máme ještě spoustu času a podle plánu bychom to měli stihnout. Ale do Vánoc už zbývá jenom týden a já nevím, kde mi hlava stojí. Prosím tě, to zmákneme. No, jen aby. Co dělá tam ten s těmi světly? Počkejte. Takže aby bylo jasno, Benny, tady s těmihle světly nejsem ale vůbec spokojená. Mohl bys... Stop, stop, stop. Na osvětlovací systém nikdo nesmí sahat. Systém je velice citlivý a složitý. Řekni, co potřebuješ a já ti to spravím. Tak tady, až andělský chor začne u pastýřů zpívat, tak tahle slabá lampička nestačí, to musíš... To není žádná lampička. To je světlomet PAR64. To možná je světlomet PAR64, ale to stejně nestačí. No dobrá, změním nastavení. Ženy a technika. A to zase bylo co? Při premiéře se to přece nesmí stát. Mimo jiné jsem říkala, abychom tady tyhle ty levné mikrofony nepoužívali. S kvalitnějšíma by se to přece nemohlo stát, že? Ach, tenhle stres. Ano, řekni mi, kde je zase ta Stelina. Nemám zdání. Už to. Stelino, ty pořád ještě neděláš, co dělat máš. Tak už konečně začni, jinak to nestíhneš. Jo, ne. Já se nejprve kouknu na zem, abych viděla, co se tam děje. Lidé asi taky uklízejí. Emily, půjdeš se mnou? Jasně, stejně už nemám žádnou chuť dál uklízet. To snad nemůže být pravda. Pojďte se na to všichni podívat. Jenom lína, šedý kámen, není bydlení. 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 Jenom lína, šedý kámen, není bydlení
na zemi není a tím trochu vánoční nálada. Mají tam jiné problémy. Císař Augustus doufá, že díky sčítání lidu se mu zase naplní státní pokladna. Proto musí všichni lidé starší 18 let přijít do svého rodiště, aby se nechali zaregistrovat. Také Josef a Marie se vydali na cestu. Přestože Marie byla těhotná a každou chvíli se jí mělo narodit děťátko. Je mi líto, u nás už je plno. Ale má žena je těhotná, čeká dítě. Už je u konce se silami. Počkejte, zavolám svoji ženu, ta nám snad poradí. Sáro, pojď sem k nám. Sáro, kde jsi? Milý mužičku, ne tak nahlas. Naši hosté už spí, co pak se stalo? Babi, kdy už přijdeš? Přečteš mi ještě pohádku? Samiro, pojď zpátky do postele, maminka za námi určitě přijde. Ty jsi znabla své bačkorky, budeš mít studené nožky. Běž rychle se svou sestrou zpátky do své postele. Ach, to je mi líto. Před 5 minutami jsme pronajali poslední pokoj. Kdybych to jen věděla. Byli to dva mladíci, ti si mohli najít něco jiného. No co se dá dělat? To jediné, co ještě prázdné je... Ne, ale to by nešlo. No co jsi myslela? Ne, to byl opravdu hloupý nápad. No tak už to řekni. Stáj! Cože? Stáj? To jsem ještě žádnému z našich hostů nenabízel. To nepřichází v úvahu. To je pod naší úroveň. Konečně, vždyť máme Noble hospodu. No teda, Sáro, jak ti to vůbec mohlo napadnout? Prosím, to je v pořádku. Musím si odpočinout, už nemůžu dál. Raději stáj, než zůstat na ulici. Dobře, tak tam můžete jít. Přinesu vám ještě nějaké přikrývky a trochu horkého mléka. Je mi opravdu líto, ale v tuhle chvíli pro vás nemůžu nic víc udělat. Ne, Sáro. Když se to rozkřikne, tak mě to zničí. Už nikdy tady k hosté nepřijdou. Jak jsi mě tohle mohla nabídnout? Opravdu už nic jiného nemáme. Ano, ale když se to rozkřikne, tak mě to zničí a moje pověst bude pryč. Tak už se nezlob. Bylo to naléhavé. Přichází k úvahu, jen pláze na to přistoupí, kam jde, přílek, přílení, přílení.
Viděla jsi to? Viděla. A vůbec to nemůžu pochopit. Boží syn má přijít na svět. Dostáje. A co teď uděláme? Půjdeme za šéfem. Ne. On to jen tak nenechá. Nemůžete teď Boha vyrušovat. Samozřejmě, že můžeme. Jen si to představ. Jeho jediný milovaný syn na zemi. A ti lidé mu nenachystají ani pořádnou kolébku. Pojď, jdeme. No, co říkal šéf? Co teď udělá? No říkejte. Nic, prý vůbec nic. Počkat, on vůbec nic neudělá? On to nebude řešit? On ty lidi nechce nějak potrestat nebo alespoň napomenout? Ne, řekl, že jeho syn má přijít na svět jako zachránce lidí a že prý je jenom na nich, jestli ho pustí k sobě domů nebo i do jejich srdcí. Bůh řekl, že se nechce nikomu vnucovat. To je prý nabídka pro každého. Tak tomu nerozumím, přitom by mohl. Už přichází, už je to tady, honem na pastviny! Sténo, pst, tiše, ještě nás nikdo nesmí slyšet. Na zemi se rozprostřel klid, z hospody svítí útulná světla, sem tam se ozývá psí štěkání nebo ržání koní, také pastýři si udělali pohodlí a začínají se propadat ke spánku. Konečně se nebe rozáří světlem. Nebojte se, podívejte, zvěstuji vám radostnou zvěst všem lidem ke spáse, že se dnes ve městě Davidově narodil Boží syn, Kristus Pán. Slava Bohu, amen.
Štípni mě, nevím, jestli spím nebo bdím. Au, co blázníš? Jednoznačně jsi vzhůru. Pojďte a podívejme se, co to znamená. Vidíte tamhle tu hvězdu? Ano, ve stáji je rodinka s dítětem. Přesně jak to řekl ten anděl. To je Boží dítě, zachránce světa. To je k neuvěření. Jak to k neuvěření? Já tomu věřím. Já taky. Ano, já taky. Thank you.
sebou.